Hezký den, vítejte u studia Sporttime. Dnes to bude o fotbalu, povídat si budeme o teplickém fotbalu. Mým hostem je ředitel obchodu marketingu a komunikace FK Teplice, pan Petr Heidenreich. Petře, dobrý den. Dobrý den. Nejprve na úvod gratulace, protože Teplice odehrály tisící zápas v lize teď o víkendu v Jablonci. To je určitě věc krásná, na druhou stranu asi není úplně co slavit, protože v Jablonci Teplice za remízu 1-1 vybojovali v letošní sezóně premiérový bod. Čím to, že se začátek ligy úplně nepodařil? Tak děkuju za tu gratulaci. Tak ten tisící zápas, to je opravdu hodnota, které my si velmi vážíme a není to jenom naše zásluha, je to zásluha těch lidí, co to dělali před námi a že to dělali tak úspěšně, že my už můžeme navázat a odehrát tisící duel v historii FK Teplice, tak jak říkám, moc si toho vážíme a doufám, že to ještě potáhneme hodně dlouho dál a že se budou slavit další jubilea. Takže to k tomu tisícímu zápasu. Co se týká toho bodu, tak berme to tak, že je to sport. My samozřejmě nejsme úplně spokojeni s tou sportovní stránkou. Přece jenom Teplice jsme zvyklí vídat na jiných pozicích, než se dnes nachází, ale bereme to střízlivě, je to třetí zápas. Věříme, že ten bod bude nějakým odrazovým můstkem pro ty další zápasy. Teplický divák byl vždycky zvyklý na ten úspěšný podzim a pak třeba se nám jaro úplně nepovedlo, tak my věříme, že letos to třeba bude obráceně a že se postupně i v tom podzimu zmátoříme a teď proto máme ideální příležitost, přijedou České Budějovice, tím nechci říct, že by to byl nějaký slabý soupeř, ale zkrátka přijedou k nám domů na Stínadla a tam my jsme zvyklí vyhrávat a nejsme tam zvyklí prohrávat, což se nám sice stalo v minulém zápase s Příbramí. Tak doufám, že teď už teplického diváka potěšíme, porazíme České Budějovice a pak nastane ten očekávaný duel tady na severu, kdy vlastně v Teplicích na Stínadlech hostí ústecký fotbalový klub nás jako FK Teplice. Vy už jste to nastínil, řekl jste u nás doma na Stínadlech, což je pochopitelně pravda, ale vy se letos dělíte o stadion také právě s Ústím nad Labem. Jaké to je? Je pravda, je začátek ligy, je to ještě asi brzy na to hodnotit, ale přeci jenom, jaké je to dělit se s někým o svůj domov? Tak já tady k té otázce začnu taky trošku ze široka. Já musím ještě jednou zopakovat, že je to velký úspěch, že vůbec ústecký fotbalový klub se dostal do Gambrinus ligy. Je to také zároveň velkým úspěchem fotbalového klubu v Teplicích, protože všichni dobře víme, že FK Teplice je akcionářem v ústeckém fotbalovém klubu a že ta spolupráce je tady dlouhodobá. My spolupracujeme na bázi výměny hráčů, naši hráči tam chodí hostovat a to, že se podařilo postoupit Ústí do první ligy a nemají potřebné podmínky k tomu, tak pro nás bylo, dá se říct, i skoro povinností jim v tom zkrátka pomoct. Jsme tady sousedi, jsme spolupracující subjekty, my tam máme nějaké obchodní vazby, takže proto jsme jim vyhověli a proto jsme jim umožnili tu sezónu odehrát na našem stadionu, tak, aby jsme splnili všechny ty předpisy ČMFS, které jsou potřeba. A co to znamená pro nás, tak určitě je to logisticky náročnější, je to náročnější na tu organizaci, je to náročnější na pobyt těch mužstev, ale u nás na stadionu pracují sami profesionálové a věříme, že tu situaci zvládneme a že Ústí důstojně odehraje u nás ten ročník a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Vás teď právě díky tomu čekají dva zápasy doma, i když neoficiálně, protože budete doma vlastně příště s Českým Budějovicemi, pak za 14 dní s Ústí nad Labem, budete hrát sice na Stínadlech, ale v roli hostů. Co to bude znamenat pro fanoušky, když přijde teplický fanoušek s platnou permanentní vstupenkou na zápas Ústí Teplice? Bude vpuštěn, nebo si bude muset koupit lístek, jako kdyby jel ven na stadion? Tak čím více ten zápas blíží, tak my to vnímáme čím dál tím více zvláštněji. A teď budou probíhat nějaká jednání ještě s Ústeckým fotbalovým klubem, aby jsme se domluvili, jakým způsobem se to bude dělat. Je jasné, že třeba naše mužstvo bude využívat lavičku hostí, což bude velmi, velmi zajímavé a velmi zvláštní při pohledu na to, že vlastně trenér Plíšek bude udělat pokyny z té druhé strany. Ale takhle je to v předpisech, ČMFS musí zkrátka domácí mužstvo být u toho rozhodčího, asistenta rozhodčího jedna a přesto zkrátka nejde vlak. Co se týká těch vstupů fanoušků, tak my máme jasně dáno, že zkrátka na ústecké zápasy platí ústecké vstupenky, ústecké permanentky, na teplické zápasy platí teplické permanentky, teplické vstupenky, takže nechystáme se, že by tepličtí fanoušci mohli s permanentkou na teplické zápasy jít na ústecký fotbalový klub. Přestože jsme nějak vzájemně obchodně propojeni, tak obě dvě obchodní společnosti mají nějaká svoje pravidla. Ta zatím neumožňuje, aby se tyhle ty produkty takhle vyměňovaly.
Dobře, ještě poslední věc směrem k zápasu Teplice Ústí, nebo Ústí Teplice, lépe řečeno. Chystá se nějaký speciální doprovodný program pro fanoušky? Tak my jsme byli přesvědčeni, že to bude velký tahák tady vůbec severočeského sportu. Bohužel nebo bohudík, zkrátka je to skutečnost, potom zápase sáhla televize, takže to bude přímý televizní přenos. Bude se to hrát v pondělí, takže to jsou všechno věci, které trošičku ten divácký zájem obrousí, takže určitě to nebude tak vypjaté, i co se týká v Hledišti, určitě asi nebude vyprodáno díky tomuto. A co se týká speciálních věcí, to víceméně není otázka pro mě, to je spíš otázka pro ústecký marketing a pro vedení ústeckého klubu, jestli chystá něco speciálního, ale na druhou stranu musím říct, že stadion na Stínadlech je sám o sobě speciální, velký, prostorný a všechny ty věci, které tam jsou, tak jsou uspůsobeny pro to, aby se tam fanoušek cítil dobře, takže ten stadion sám o sobě stačí navštívit a vidět a sám o sobě ten stadion vybízí k té návštěvě. Naším hostem byl ředitel obchodu, marketingu a komunikace FK Teplice, pan Petr Heidenreich. A ještě na závěr tedy přání, aby se dařilo teplickému fotbalu i tomu ústeckému, aby na Stínadla obecně chodilo hodně fanoušků a aby se Teplicím začalo dařit herně i bodově. Děkujeme. Hezký večer.